Tak vás zase zdravím, moje milí přátelé. Z poněkud jiného místa zde na zahrádce. A přeju pěkné úvod. Poledne pokročili. Ráno jsme dodělali tu podlahu. Potom jsme se naobědovali. Brácha odjel zpátky k jeho přítelkyni do Mělenického hotelu na k Lucince, čili k Luci, Luce, to si to přeberte, jak to chcete. No, my jsme si odpočinuli a šli jsme vrátit papírovou trubku. Asi trubku, řekněme tu trubku, já se nevzpomenu. Vodli na nos, jsme jí šli to vrátit. No, slibila jsem vám v jednom tom předchozím na videu, nějaký to video, přátelé, co? Tak vám něco nabídnu. A kdo se teď zahrádkářem? Tak vám zaručuju, že nepohrdnete. Takže pár záběrů tady jsou. Tak se koukejte. A kdo chcete zahrádkář, tak najdete určitě tu správnou inspiraci. Tak krásné podívaníčko vám přeju.
Tak, jsem zase tady s váma. Doufám, že celá ta zahrádka byla vidět. I když je tak nějak to pozdálí. Naproti mě byla skalka a na té skalce se si mohly taky kočky. Jedině se zde byla dobře vidět ta skalka, jo. Tohle to. Jinak vám řeknu, když jsem se nastěhovali. No, nastěhovali. No, jako rodina, jo, ale část se ta rodiny pouze. Já bydlím v Praze a brácha u té jeho přítelkyni. U toho měl Leníka, měl Lenickém v No takže, když jsme kupovali ten baráček, ten je tam musel být taky zakonitě, tam to vidět. Takže jsme ten baráček prakticky kupovali po nějakých severovědeckých lidí. Teda přesně řečeno manželskýho páru severskýho. A ten manželský severovědecký pár tu celou tu zahrádku zničili. Zavezli to všecko šetěrkem a my jsme potom horko že nadávali do tak krásného stavu. Vůtu za zahrádku zbavovali jsme se toho šetěrku. No kupání toho tady bylo dost, jo. Taky. A potom jsme sem co navezli. Nenalezli jsme sem nic, ale na tu hlínu potom se nedali. Trávu. Semeno trávy, to se to prodává. Takže tady na zahrádce je mnoho druhů toho travního semena. No, to je o té zahrádce asi tak to všechno. Příště vám zkusím něco
zajímavého ho taky ukázat. Co by vás a tak to zajímalo? To třeba něco z Vysočiny. No, teďko mi to bylo tady od nás ze Zalácky. Učet něco baráčku. No nic, no. No, milí přátelé, budu se loučit a při dalším zajímavým videu těším se na viděnou. No. Takže čabásek, zkrátka. Však vy víte, co tohle, co to, kde se to znamená. To je čabásek. Čauky, ahojky a já nevím co všecko. Co to víte už? Takže zdar.